Takže PUD, neboli Průšovo úchylné umělecké divadlo, funguje jako divadelní spolek pod Fakultou sociálních studií už 7. rokem. Alexandr Průša, zakladatel tohoto divadla, mě to divadlo před 3 lety předal, takže ho v současné době vedu já a je nás teď v divadle i s 2 externistama 16. My teď chystáme novou pohádku, autorskou hru, kterou jsme si napsali sami během jednoho víkendu. Milé děti, je vás tady jako smetí. Teď vyprávím vám budu o princeznách a jejich osudu. Je to pohádka o 3 princeznách, který nedopatřením jsou vyhnaný z království a pak procházejí jinýma pohádkama, ve kterých hledají to nejlepší místo. Na konci se dostanou do pekla, jak už to tak bývá. Myslela jsem, že mě neseš do pekla. Princezničko, cesta do pekla není jen tak. Navíc jsem ti chtěl ještě někoho představit. To by mě teda zajímalo, koho. Než tohle znášet, tak radši do toho pekla půjdu. Já strašně ošklivá princezna! Já mám strašně ošklivý sobíjany! Ale to jsou asi... A jestli to dopadne s nima dobře nebo špatně, tak to zjistí diváci, až když tu hru uvidí.